Dobrý den, vy jste Jirka Brejcha? No prosím, dobrý den, já mám práci tady. Já ano. Jsem doktor Jiří Brejcha. Aha, co vy jste doktor, přijete? Já jsem potřeboval právníka. No prosím, teď já jsem doktor práva. A vy nejste přes střipky? Přes housle. Přes střipky? Ne, to nejsem, aha. Já jsem doktor práva. No to víte, já slyším doktor, tak hned myslím na nejhorší, že jo? Zdravíčko máme jen jedno, pane. Dále. Ne, já jsem zaťukával na zdraví. No prosím, tak co si přejete? No, já jsem odporučený od Jardy. Neznám Jardu. Taky Brejcha, Krejčí od nás baráku. Jo, přece. Krejčí Brejcha, no. To je bratranec. No bratranec, že proč jste se 30 let neviděli, člověče, co to se dělá? Takhle se otahovat. Jděte trochu do sebe, jedna krev, jedno tělo, teda chci říct, do krve se otahovat, takhle. Já doufám, že jste sem nepřišel rovnat naše příbuzenské vztahy, ne? No ne, to jsem nepřišel, já jsem přišel naopak bourat svoje. Jak tomu mám rozumět? No pojď se, Jirko, asi tak. No, já si vyprošu, abyste přešel hned na začátku do důvěrného tónu a dotykání. No. Děství tadyhle s Jardou jste si hráli s vláškama, ty bys nám dneska přehazoval vyhybku jinam? Já opravdu nechápu, no. O co vám jde, pane. Vy jste se zasek. Prosím vás, já jemně naznačuji, že jste se mi nepředstavil, ne? No to mě nemusíte jemně naznačovat, to snad vím, ne? No tak prosím. No, taky předpokládám, že snad můj vizáž, prosím, pěkně znáte taky z televize, ne? Televize, pardon, no. Já si nevzpomínám, že... Jak to? Přece se to vysílalo všude, poslední hájovně mě viděli zářit, jak zpívá celá rodina. Ale prosím vás, tam snad zpívá každý. Rodina Líbezných, rodina Hrobky, teda jak tam byla, děda přijel z Lán, potom tam byl Rudolf z Plzně, Bohoušek z Dolanova, já jsem přijel, o hřebíčku zahranický, o ružičko voňavá. Prosím vás, pane Líbezný, nechte toho okamžitě. Vy jste byl v porotě? Ne, proč? Až oni taky říkali, abych toho nechal. No, to se nedivím ani. Ale stejně jsem byl nejlepší, teda z naší rodiny. Ale já jsem... Říkám, nechte toho, pane Líbezný. Moment, Jiříku. Celkem jsme neuspěli, ale vyhráli jsme dárkovej koš a já ti řeknu, ono jak to podává, aspoň takovej 10 lidí, každý do toho hrábne, nám tam zbyli na dně akorát burský voříš. Pane Líbezný, prosím. Moment, paragrafe, nech si to vysvětlit. To je tím, že jsem nikoho nenamazal. Že jsem nikoho nepodmazal. Já na to nemám povahu. Já si říkám, chlapče, co umíš? To umíš? Máš zlato v krdle, v krku hrdlo ale ty o to nepřiješ. Neboj se, ty ne? Kamaráde, to by si myslel, že ne, já jsem zase takovej, že kdo, co, tak tady máš, no, ama, tak. Nebo no. Jenom 10 korun. Co? Teda já vás upozorňuji, pane Líbezný, že jste se mi pokusil podplatit přímo zde na právnické fakultě. Teda chci říct na právnické půdě. To by vás mohlo mrzet. Na to si dejte velký pozor. Já to nechci. Ty to nechceš? Ne, samozřejmě, v žádném případě, prosím. Prosím, pěkně, nechceš, nedostaneš. Dobře, ale kdyby jsi si se snad chtěl mě žalovat někomu, že jsem tě chtěl podplatit, tak... jsem si to u tebe chtěl jenom rozměnit. Prosím, víš? Já vás žádám. Na mě jsou paragrafy, krátký kamaráde. Já mám školu života. Já vás žádám, abyste beze zbytku opustil můj kancelář a nebo mi okamžitě sdělil účel své návštěvy. Písemně? Co písemně? Účel sdělit ti? Proč písemně? Oba jsme zde, ne? No, tak ti to můžu říct z očí do obliče. No samozřejmě, bohužel vás musím vyslechnout, to je moje povinnost. Ti to řeknu z očí do očí. No prosím, posaďte se. Můžu se posadit? Samozřejmě. Přímo sám? Sám, ano. Tak, děkuji. Tak se mnou situace se má asi následovně. No. Já bych se potřeboval nechat dát rozvést. Prosím, to je konkrétní záležitost. Ano. O tom můžeme pohovořit. Čili rozvod. Rozvod od stolu i od řebíku. Od stolu a od lože snad, ne? No, ale já taky amatérsky fakiruju. Tak no, tak prosím, no. Takže rozvod. Vy se chcete dát rozvést. Rozvést. Já jsem asi proti vám zaujatý, já vám musím sdělit, že už teď jsem na straně vaší ženy. To je zajímavé. Proč? Ať já žádnou ženu nemám. A proč vás teď se chcete dát rozvést, ne? No jo, ale až po svatbě, ne? Se musí všecko po pořádku, ty jsi taky nejdřív maturoval a pak jsi se nám teprve pomočil. Ne, dovolte. Promoč. Chcete snad říci, že jsem měl slavnostní pomoči, ne? Promoci. No? Slavnost. No tak. To jsem chtěl říct, že se mi to nepovedlo, fakulto. No tak, zapomeneme na to a dál. Vy se chcete oženit a potom se chcete dát rozvést. Proč?
Proč? No proč? No, protože je to moderní. Co je moderní? No, teďka. A já jsem moderní člověk, já s ní nebudu ani minutu. A navíc, já jsem, jak jsem tak prudce inteligentní. No, to je váš subjektivní názor, pane Líbezný, asi. Subjektivně, Líbezně, inteligentní. Tak jsem taky se hrabal v tom. V čem? V knihách. A tam jsem se dočet, že ten vztah mezi těmi jednotlivými jedinci. No, mezi manželi zkrátka, no. Mezi těmi zoufalými jednotlivci musí být tahací. Tahací vztah, to slyším prvně. Teda foukací. Foukací vztah. No jak harmonika, když... No harmonický vztah, no tak se vyjadřujte přesně. No harmonický vztah. No to by měl být, ano. To by měl být. No a u vás to tak nevypadá? Nevypadá, protože navíc já jsem kvůli harmonice taky si zahraju někdy, jsem hudebně nadaný. Ano. A to máš hned tři věci najednou, zpívá celá rodina, ohřebičku zahraničí. Ano, to už jste tady zkoušel dokonce. Ohřebičko voňavá. No a ona co? A ona taky. Co ona taky? Taky teda, samozřejmě taky, zpívá, no že jo? Tak. No, ale už to není ono. Jak to je? Už to není ono. Poněvadž ona mutuje. Ona mutuje. Ona mutuje. Poněvadž ona je mladá, teprve je jí 32, a to víš, ona ještě už mutuje. A prosím vás, co mi to tady vykládáte, dívky přeci nemutují, ne? Nemutujou, no, že no samozřejmě, že nemutujou. Tak teď jste mi zaril nejistotu do sebe. Já teď nejsem si jistý, jestli to vůbec je ženská. Ale prosím vás, pane Líbezný, to se dá snadno zjistit, ne? Jak? No sáhnete na křestní list a podíváte se, jak se jmenuje, ne? Jak se jmenuje? Já si vzpomenu. No snad to víte, tady tvrdíte, že jste prudce inteligentní. No, aha, no jo. To tvrdím. Tak ona se jmenuje Burián. Burián? Co je to za křestní jméno? Burián? Ne, já jsem si to špatně, já si to podle toho pamatuju. Ona se jmenuje Vlasta. Vlasta? Já si to pamatuju podle Buriana. Ona aha. Má taky takovej knír. Ona má knír. No, tak to nebude přeci děvče, to na děvče nevypadá, ne? Že jo? No samozřejmě, když má knír. No tak to se s ní rozvedu určitě. No jistě. Přece nebudu říct s chlapem, kterýho jsem si notabene ještě ani nevzal. No samozřejmě, pane Líbezný, to je tak jediné vaše možné řešení. Jaký? No vy si prostě Vlastu s knírem nemůžete vzít, tím automaticky odpadá rozvod. Aha, takže tím se rozvádí odpad. No, odpadá rozvod. Odpadá rozvod. Odpadá rozvod, je to vyřízené. To je geniální. No. Tak, jste spokojen. Výsosti, teda na výsost. Na výsost jste spokojen, na výsost, tak. A já děkuju. Se můžu vrátit k práci, no, já hned si sundám sako. Tamhle tudy půjdete rovně. Ne, tady se to musí dát vymalovat a musí se to trošku, tady si přinesu ložní prádlo, no, a počkejte, ručníky. No. Ručníky a všechno. Snad tady nechcete bydlet? No, co mám dělat, fakulto? Když jsi nás tadyhle s Vlastou rozeštval? Co nám zbývá? Musím tady bydlet. Přece, co jsi dělal k večeři? Teď mě u sebe Vlasta nenechá. Takže, co jsi dělal k večeři? Co bych... Nic, ty na to nejsi připravený. To nevadí, kamaráde, já dojdu pro busty a ty zatím postav vodu. Tak ahoj. Ahoj. To je případ. To jsem ještě neměl. Co budu dělat? Já snad postavím tu vodu.